Přátelé, kamarádi, nejen Solcer z ostatních klubů a všichni, kdo jste tady. Já jsem se včera tak trochu zamýšlel nad tím, co na tohle novoroční požehnání vám mám říct a nakonec jsem došel k závěru, že to, co vám chci sdělit, je velmi krátká úvaha o osobní přístupu, osobní odvaze a odvaze vzít svá rozhodnutí do svých rukou a s pomocí Boží dosáhnout toho, co chceme a také si za to nést plnou odpovědnost. Myslím si, že tento rok nebude ani horší, ani lepší, než byl ten loňský. Prostě bude jiný, ale bude hrozně moc záležet na tom, co v tom roce uděláme my. Každé naše rozhodnutí, ať je drobné v tom, jestli udělám to či ono, ať je větší v otázce životních kroků, rozhodnutí pro naše postavení ve společnosti, vždycky tato rozhodnutí vedou k dalším krokům, které spolu vytvářejí ten náš život a nejenom náš, ale i těch, kteří jsou okolo nás. A ve svém důsledku spolu vytvářejí i to, čemu s oblibou říkáme společnost, země, kraj, stát. A je na každém z nás, jakým způsobem se k tomu postavíme. Jestli zase znova budeme sklouzávat do toho obvyklého my a oni, ať oni to vyřeší, já s tím nemám co společného, mě to nezajímá, já se na to můžu vykašlat. A nebo jestli vememe ta svá práva do svých rukou a byť třeba malým nebo větším, to podle toho, kdo má jaké možnosti, se budeme podílet na tom, aby to naše okolí, aby ten náš život a ten svět okolo nás byl lepší. Ty rozhodnutí často nejsou jednoduchý, ale ta odpovědnost, kterou máme, je jen a jen na nás a s tím, jakou jsme tuto svobodnou volbu dostali od našeho pána, bychom měli nakládat velmi pečlivě a uvážlivě. A neměli bychom se bát jít pro dobrou věc i do střetu. Neměli bychom se bát bojovat za to, co si myslíme, že je správné. Neměli bychom se bát říkat věci otevřeně. Když v této zemi po 22 letech znova dostávají široký prostor a slovo, ne dostávají, oni ho získávají tím, že my mlčíme, tak když této zemi získávají slovo komunisti a zasahují znova do našich životů, stále znova a znova a stále drzeji, my bychom neměli být ti, kteří budou jenom mlčet, mávat rukou a říkat, oni to udělají někdo za nás. Každý z nás by se měl postavit k tomu čelem a jednat tak, jak uzná za nejlepší a za vhodné. Přeju vám do nového roku především tuto osobní statečnost a odpovědnost za činy, které chcete vykonat a které každý vykonáváme. Rád bych vám poděkoval za to, že jste vyslechli toto mé krátké kázání. Rád bych požehnal vašim vozům, a to jak vojenským, tak samozřejmě i civilním. A popřál vám hodně štěstí, zdraví a síly k plnění těchto úkolů v roce 2013. Pán vám žehnej. Děkuji našemu kaplanovi a máme pro vás ještě jedno velké...